Ale hele, co nejhorší? Nechat ji zatím takhle, no, zatím ať si sedá. Když ti to vtipne, tak můžeme natáčet mobilem. Super. Tak, ke kolečku a kolečko začne jezdit. Kolečko klidně pejska objede, výborně to děláš. Ano, pejsek zůstane sedět, kolečko pejska objede. Super. Paráda. Ještě. A pejsek se jde podívat na to kutálení. Super. A pejsek jde k motorce. Super, ano, paráda. A Kájo, zavři ho. Ne, Kaja ho otevře a teďka netočí. Kaja zůstane takhle, jak je. Výborně a pořád točí nad hlavou. Malinko to Kaja stočí k pejskovi, tak a točí nad pejskem. Výborně, paráda. A Agirka to ukončila a může k nám.